Dámy a pánové, vítejte zpátky v naší Let's Play série na hru Need for Speed Payback. Máme tady čtvrtou epizodu. V poslední části jsme tam řádili s Golfíkem a jak jsem říkal na konci videa, tak jsme teďka přesedlali na nový auto, na offroad, na Subaru a uděláme si nějaký offroadácký závody. Máme tady zatím akorát jeden. Na levelu 150 my máme teďka level 176, tak to zkusíme, uvidíme, jak to tam bude vypadat, protože offroad závody jsme měli akorát někdy v tom prvním hodinovém otvíráku, kdy jste si tam vyzkoušeli všechny možné závody, co jsou, takže uvidíme. Tak se tam pokusíme něco nejrychlejš dojet. Máme offroad, tak nemusíme jít po silnici, ale přeskáčeme to tady přes nějaký kopečky. Tak jdeme na to. Tak, máme to 6 km. Je to offroad sprint, takže akorát jedna jízda, tak uvidíme. Ups. Co to bylo? Vypadalo, že tam je nějaký šutřík, kterýho jsme si nevšimli. Tak. Co mě tady blokuješ s tím jeepem? Parádní skok. Jak držíme zatím druhou pozici, paráda. Kurňa, před cílem ne.
Já bude muset udělat restartík. Kurňa, kam to jedu? Jsem se jíka nechal zbytečně zmást. Jsem zpátky, holky. Finiše, paráda. Máme to hotový. Tak, co si zkusíme vylosovat za kartičandu. Se nám nějaký nový závod. Tak se na to rovnou podíváme. Vypadá, že by mohlo být, to jsme teďka jeli. Tady máme. Tak máme teďka 181, to je na levé 170. Čili by to mohlo být něco pro nás. Tak, když ještě jsem se chtěl podívat zpátky. Na kontroler. Hodit si tam zpátky. Tu záležitost. Yes. Tak. Aby si nekaří jo trošku líp.
kolik? 2 km, paráda. Chtěl bychom tam měli být během chvilky. Neprojedem. Musíme najít nějakou jinou cestu. No. Ráda. Takže pak tu máme. Tak, 5 kilometrů, paráda. Takže o nějaký kilometr kratší než na předchozí závod. Tak na to budeme muset dupat od začátku. Přímo do cíle. Paráda. Ladies and gentlemen, the Mac wins again. Tak by se nám měl otevřít poslední. Tak, nějakou kartičanu vylosujem. Poslední, to bude tady to. Tak, na level 180. Paráda. Kilometry. No, to se tam přijede raz, dva.
Mě vydá. Tak to bude férový souboj Subaru versus Subaru. Tak, 9 km. A je to svým způsobem druhý boss fight. První jsme měli s tou ženskou. Klasický sprintový závod. A teďka to máme offroad sprint. Proti tady Udorot. Nějak tak. Se nám tady to nevyvedlo, ale nevadí. Pokus a on to vyjde. Paráda. Já vidím cíl. To jsme měli zvládnout úplně. Na pohodičku. Je to tam. Paráda. Dořený nový autíčka Nissana. Golfíka. No, Fordíka, ten vypadá pěkně. Tak. That trail is tough as hell, but you handled it like a champ. The location of the derelict 240Z is yours. You're legit off-road in my book. Thanks. You're not so bad yourself. We'll stay off the airfield from now on. You earned that much. Better yet, stop by the shop sometime. Maybe Rav can set you up with an engine worth a damn.
I'll think about it. See you around, fresh meat. We'll be here if you want a challenge. Duck. I might know where to find the 240Z, buddy. Excellent. Bring it to the garage if you find it. The right box, you might be able to fix it up. Also, the League 73 boys will leave you alone from now on. You're the man, Mac. Mac here. You, Tyler's friend. Where the hell is he? I need to talk to him. Pronto. Who is this? Who's this? Santa Claus. Who do you think? Look, I got something for you guys. An early Christmas present. Okay. An opportunity to strike at the house. Tell Tyler we gotta meet. I'll send him the info. Bych normálně přeskočil. Si dají zase srandu. Tak. Co pak to tu máme? Nějaká nová značka. Change car. Listen, the house is running convoys in the town, and the next one's my Koenigsegg with some extra tech attached. You and your friends are gonna grab it back for me, okay? Why would we do that? One, you owe me. Two, I'll let your buddy Rab peek under that hood before you hand it over. Don't need a third reason. We're in. Yes! So, here's what you do. They're transporting the Koenigsegg across city limits in 2 hours. We intercept, then grab the cargo. It'll be part of a convoy. What are you thinking? Quick hit and run. Get me close to the truck and I'll take care of the rest. Rav, you turned that Mustang into a runner yet? Yep. Followed your specs, the plating's all in. It'll take a punch and dish it right back. Great. Mac, you and Rav got that drone ready to fly? I'll be your eyes in the sky. All right. Time to show the house we're back. Čo to kurňa, máme Mustanga. Tak jdem. Ford Mustang GT, parádní záležitost. Whatever you say, Jeff. Pull up here.
truck before it hits the tunnel. Jak máme zlikvidovat tady ty autíčka doprovodný? Tak, jednou jsme se zbavili. Ještě tu máme jedno. Kurňa. To asi nezvládneme, protože na to máme jenom 200 metrů. Když nám utečou, tak to bude muset dělat s restartíkem. Jasně. Tak. Musíme být rychlejší a víc je brtit. Autíčka, který máme zničit. Otoč to, kurňa. Mě pomohl zlikvidovat kolegu.
got a really bad idea. Max? Ladder on the side. Get up on this right. Maria. To je faro, kurňa. Samozřejmě po nás půjde do Poldové při takový krádeží fára, to je jasný. No, dobře se likviduje to nám zájem policajtí. Checkpoint. Hey Matt, you were right by the way. Yeah? This is fun. Ha ha! Almost there, Jess. Kurňa. Otevřelo se nám nový autíčka Lotus, paráda. No, Mercedes AMG. So, you lost the car. This kind of failure will not become a pattern. I'll find whoever did this. You can be sure of that. My investors are becoming anxious. I pulled you out of the barrio because I thought you could handle this. I can. I hope so. What's under that hood was worth more than your life. This better not be you, Morgan. Mňa paráda. Tyler, my guys just picked up the Regera. Miller messed up the alignment and the brake pad, but I decided I won't fill it. How generous. I know, right? Listen, we gotta meet. What, now? Yes, now. Meet me downtown, my place. Elysium Casino. Round the back. Super, takže po tom, co jsme udělali v úzovkách druhýho bose, nejtokrát na offroad, tak se nám už otevřeli hlavní mise. Takže máme tady pak tady ty hlavní mise, co máme udělaný. Ne úplně superová záležitost. No a otevřeli se nám tady ještě nějaký závody. Nový, takže by to mohlo být taky docela zajímavý, takže příště se zaměříme zase na nějaký takovýhle záležitosti. Plus máme tady, když se na to podíváme, jo, máme tady pak ještě nějaký hlavní mise, který by bylo zajímavý si udělat, takže máme
do příštího dílu, co dělat, dámy a pánové. Takže pro dnešní díl z Need for Speed Payback to bude. Udělali jsme druhýho bosse, tentokrát na offroad společně ze Subaru, a potom jsme si udělali i jednu hlavní misi, která se nám otevřela. Takže dneska docela, dle mého názoru, nabitý díl. Já doufám, že se vám bude jako jde aspoň trošku líbit. Samozřejmě, pokud se vám video líbí, hoďte palec nahoru, případně i klidně palec dolů. Důležitá je nějaká ta interakce s tím videem, který pro vás natáčím. Takže pro dnešní díl z Need for Speed Payback to bude všechno, dámy a pánové. Děkuji moc za sledování a u příštího dílu z Need for Speed, z Mafie a nebo z OMSI 2 se na vás budu těšit zase někdy příště. Do té doby se mějte krásně a ahoj.